Ale ne, já myslím, jako co tam máš dál, jako co bude naše první reportáž. Vždyť o tom teďko mluvím. Téma první reportáže je Zahradní jezírko. Zahradní jezírko ano, ale dnes si budeme spíš povídat o tom, aby bylo jezírko čisté a hlavně čím krmíme ryby. Dobrý den, pane Brune. Dobrý den. Samozřejmě lidé si pořídí rybičky, to je jasné, ale chtějí na ně vidět. Takže jak Přesně tak. K tomu, aby jsme na ty rybičky viděli, tak musíme v tom jezírku vytvořit biologickou rovnováhu. A to nám pomáhají přípravky, které nám ničí řasu, a zároveň do toho jezírka přidáme sadu mikroorganismů, které rozkládají odpadní produkty právě po těch rybách. To znamená, že tam dáme nějaké takové tablety? My jsme si posledně ukazovali, jak jezírko na jaře nastartovat, jak zničit vláknitou řasu pomocí aktivního kyslíku. Připravovali jsme to ve Velkém jezeru, ale máme možnost i pro malý jezírka. To znamená, pokud tam máme velké množství vláknitý řasy, tak použijeme aktivní kyslík, který nám vlastně tu vláknitou řasu vypleje. On se naváže na stélky těch řas, my nasypeme ten mikrogranulát na povrch toho jezírka a on nám tu řasu a veškeré nečistoty vytáhne nahoru na hladinu. To znamená, že my už to jenom nějakou síčkou sebereme a máme tu první nejtěžší práci za sebou. Pak aplikujeme přípravky s mikroorganismama, který nám začnou aktivně požírat ty odpadní látky právě, které vylučují ty ryby. A potom máme třetí fázi. Třetí fáze je ta, že vlastně do toho jezírka potom aktivním kyslíku nasypeme přípravek, který nám změní trošku alkalitu té vody a ty řasy se nám tam netvoří. Jo, to znamená jednoduchým způsobem i malý jezírko s poměrně bohatou obsádkou ryb jsme schopni udržet v čistotě. Krásně průzračné. Jaké ryby si vlastně můžeme zvolit? Do jezírek se běžně dávají ryby, jako jsou kojkapři, jako jsou v těch malých jezírek třeba závojnatky, malý barevný jeseni, karasy. Do těch velkých jezírek anebo jezer dokonce se třeba dá pustit i velký jeseter. No, tak to je zajímavé, ale oni se ty ryby teda snesou vzájemně, ale každá určitě něco jí, něco jiného potřebuje. Přesně tak. Každá ta ryba má trošku jiný stravovací návyky. Kapři, karasy jsou schopni sbírat krmení vlastně z hladiny, takže my tam nahážeme na tu hladinu krmný granule, který ale plavou teda, který oni si vyzobou. A ty kapři to seberou. Když to třeba jeseteři, to jsou ryby dna, taky mají ten ústní otvor až pod hlavou, takže tam se používají jiný granule, který se nahážou, vlastně oni klesnou ke dnu a ten jeseter si je sbírá. Jak poznám dobrý granule, taky těžký? To není až úplně tak složitý. Ty dobrý granule by měly splňovat několik jasných aspektů. První z těch aspektů je ten, že by neměly kalit vodu. To znamená, já když nahážu na povrch toho jezírka ty granule, aby se neměly rychle rozmočit, neměly by mi zakalit tu vodu. To znamená, měly by být poměrně hodně slisovaný a měly by být připravený z produktů, který nám tu vodu nekalí. A to už poznám na omak teda? To už poznáte na omak. Když si vezmete třeba tuhletu granuli a zmáčknete ji, tak vidíte, ta se úplně rozpadá. To je granule jenom ze pšenice. Víceméně jenom šrot, obarvená přírodním barvivem. Kdežto tyhle ty granule zkuste sama. Jo, ty opravdu nezmáčknete. Ano, výborně. To znamená, to je základní předpoklad toho, jak poznat dobrou granuli. Je intenzivně hodně slisovaná. Ten sáček, který máte, tak má určitou váhu. A já mám garantováno to, že pokud chci nakrmit 5 kojkaprů, tak s těma granulama musím použít tenhle ten kyblík celý. Kdežto tam stačí tohleto. Takovýhle panáček. Perfektní panáček. Ryby jsou určitě náchylné také na nějaké choroby, nemoci taky, tak můžu pomoct? Můžete určitě pomoct. Jsou přípravky, které nám řeší parasitický plísně na rybách anebo parazity jako takový, různý kožovce. A pokud ty ryby nejsou úplně v kondici, tak můžeme samozřejmě použít i nějaký stimulátor, kterým je jakoby nakopneme. Jo? Znamená třeba přípravky na bázi rakitníků a nebo česneku. Tak to by se mi taky hodilo. Dobře, pane Brome, moc vám děkuju a nashledanou. Nashledanou. U vodní hladiny ještě zůstaneme, ale jezírko